Čau, vítá vás Mickey z Mickeylandu. Občas se sběrateli splní obrovský sen. Mně se ten sen díky Tonymu splnil dneska. Tohle je kousek, který jsem ze všeho nejvíc chtěl. Přál jsem si ho, snil jsem o něm, furt jsem koukal na videa. A teď je tady v Mickeylandu tahleta krabice. Pojďte se mnou prožít to rozbalení. No takže další fází rozbalování takovýhle bedny bude to dostat ho teda z té art krabice, kde už se dostanu na samotný polystyrén. Takže půjdeme s ním ven. Si to tady takhle odklidím. Převrátím. A dostanu se... Ale to je bedna jako kráva. Tak. A už jsme u samotného polystyrénu. Sideshow. A Malavestros uvnitř. Takže takhle vypadají jednotlivé části Malavestrose. No myslím si, že to bude jako krutá skládačka. Tohle to bude mazec, ale bude stát za to. No vážení přátelé, abyste věděli, co mi čeká, tak já jsem si teda veškeré díly z Malavestrose z igelitu vybalil. Vypadá to asi takhle, bude to totální skládačka, totální mazec. Jak jsem to měl všechno v ruce, tak to vypadá úplně neskutečně. Já jsem zvědavej, jak se mi to podaří a vy se těšte na výsledek. Každopádně Tony, jakožto super prodejce, super kamarád, mi poradil, že každý ten díl má takovouhle barvu ze spoda a že vlastně do té základny, do toho base to takhle všechno poskládám, ale každý ten kousíček je neskutečně detailně dobře udělaný. Já jsem z toho úplně odvařený. No, jdu sestavovat. Samozřejmě, jak už jsem u tady těch velkých formátů teďko naučený, tak vám ukážu, jak takový base vypadá. Tohleto je neskutečný. Podívejte se na ten hrob. Já vám prozradím, že na tom hrobu bude právě Malavestros sedět. Takže toto je základná a proč vám ji chci ukázat je protože samozřejmě se jedná o limitovanou edici 750 kusů celosvětové a 197. totálně vyprodanýho Malavestrose. Nuže, jde se stavět.
Tak a já mám poskládáno. Je to masakr. Přátelé, tohle je můj nejhezčí kousek v Michelandu. Byla to neskutečná fuška ho dát dohromady. A to mě varoval, ale to byla taková zábava, jakou jsem nikdy u žádných sošek nezažil. Mě to bavilo. Bavilo mi to neskutečně. Nejradši bych ho rozebral a skládal znovu. Ale prdlačku jde tamhle. Má svoje místo. Dovolte mi, abych vám představil Malavestrose. Postavu z úžasné dark fantasy Court of Death. Je to kronikář, šílený kronikář tady toho podsvětí. Každý podsvětí, každý příběh zasluhuje zapisovat. A nám to dělá ten Malavestros. Jeho póza je neskutečně krásná. Jak sedí na tom rozkřáplém hrobě, který vlastně tvoří base. Všechny ty jednotlivé knížky a svíce, který jsem do toho musel zasadit, všechno je tak krásně detailní, že tohleto si budu prohlížet hodně dlouho. Opravdu úžasný. Jeho výjev, jak trhá smlouvu mezi nebem a peklem. Ještě se tomu do toho tak šklebí. Materiály použitý, jaký tam jsou. No, já budu skákat, ale to je tak nádherný. Tohleto provedení, to podsvícení, jako když to svítí, ten anděl s tím ďáblem. Ty kráso, to je nejdetálnější socha, co jsem opravdu viděl. A to je právě to, co jsem říkal na začátku. Ten můj sen, který se stává skutečností, to je ono. Tohleto. Na tohleto jsem si šetřil, scháněl, až jsem objevil úžasného týpka Tonyho. Já ho teďko tady budu vyzvědávat, ale Tony, ty děkuju. To je to slovo, který ti posílám. A to obsahuje celý balíček všeho. Dáme někdy pivko, kámo. Tohleto je úžasný. Naprosto úžasný exponát do mý sbírky. Jak jsem zmínil asi před pár vteřinama, budu si ho hodně dlouho prohlížet, protože jak ho tady takhle točím, jak jsem ho skládal, tak jsem si ho prohlížel. A je plnej detailů. Tak jak to Sideshow umí, je strašná škoda, že prostě tahle ta linka zřejmě skončila, jako nechápu. Podle mě to jsou jedny z nejhezčích soch, který kdy Sideshow udělalo. Bože můj, to je masakr. Šílený kronikář, ty Malavestros v Michelandu. A už mi z něho hrabe, protože to je fakt masakr. No, nicméně vám řeknu pár technických parametrů tady k té soše. Samozřejmě se jedná o polystonovou sochu, doplněnou plastem a textilí. Neskutečně krásně nakombinovaný. Všechno v nejvyšší možné kvalitě. Výška tady té sochy je 52 krásných centimetrů. Je fakt půlmetrová, krásná. Široká je 29,2 cm. Hloubku má 23,5. No, vidíte, aspoň jak jsem unešený. A jeho váha jsou 4 kg. 3,9 přesně. 4 kg krásného polystonu, no podívejte se na to, to je prostě... Já se budu velice snažit vám tam co nejlíp zakreslit ten detail. Vydaných kusů celosvětově téhletý sochy bylo teda 750. To číslo jsem zmínil, když jsem ukazoval base, nicméně by to mělo být ještě tady takhle na té krabici ze spoda, protože já jsem to zapomněl. Ale je hezký, 197. kus v Michelandu tady zakotví a ten tady prostě bude, to je socha, který si nikdy nezbavím. Jseš krásnej, kámo. Ty vole, no to je parádička. Říkal jsem si, že tohleto video nechci natahovat na hodinu a podobně, ale koukám, že stejně asi bude hodně dlouhý. Ale uznejte sami, že tenhle ten cápek za to sakra stojí. Ty vole, já jsem zvědavý, co na ně řekne dcera, že ho vidí, ta se ho bude bát. Ale je to masírka. Lítám v těch kurtkách, tyhle. Proto možná tady občas vidíte nějaký to prázdno, protože se prostě zbavuju takových těch mojich herních, když je mám teda strašně rád. Nezanevřu na ně, ale já chci tyhle ty sochy. Ale to už nepatří k téhletý recenzi. Každopádně
Jestli bych měl něco vytknout, tak jsem debil, protože nemám co vytknout. Tyva, tam není nic, to je naprosto úžasný. Byť i to skládání, který bylo totální psycho, je to mazec, jako to skládat. Ještě, že mi ten Tony tam dal tu nápovědu, že prostě ty jednotlivé dílky jsou barevně odlišený do toho base. A stejně jsem to hledal, jako jo, ty věci, kam to zacvakat, jak to správně umístit ve správném pořadí. No naprostá nádhera. Naprostá nádhera. Plus ta přidaná hodnota tomu skládání teda, jako jo. To mě to opravdu bavilo. Trošku jsem se toho bál, ale ty vlá. Ta textilie, ty je úplně nádherně udělaná. No, nebudu na něm hledat chyby, protože tahleta socha, přátelé, chyby nemá. A jestli někdo nad ní uvažujete a byli byste si ji schopni sehnat a líbí se vám taková věc, tak do ní jděte okamžitě. Ale myslím si, že asi ten trh tady s těma vyprodanýma kusama bude velice špatný, ve smyslu, že asi sehnat moc dobře nepůjde, ale kdo se snaží a jde se za svým snem, jako já, tak ho prostě má. A já mám takovou radost. A s tou radostí to rovnou asi utnu, protože už bych tady dělal jenom svoje výjevy, na který nikdo není zvědavej. Všichni jste zvědaví na tady toho Malavestrose. Já vám ho teda ještě natočím trošku do detailů, ale ty detaily asi nevychytám všechny. Budu se snažit. Přátelé, díky, že koukáte na moje videa, díky, že to odebíráte a lajkujete a podobně. A vůbec furt děkuju, ale to díky vám fakt patří. Zase někdy brzy se uvidíme u nějakého nového videa. To je neboží. Mějte se. Miky.